Jakmile začne chumelit, vyjíždí do ulic města oranžové vozy zimní údržby. Jejich úkolem je zmírňování závad ve sjízdnosti a schůdnosti na místních komunikacích, vzniklých povětrnostními vlivy a jejich důsledky. V Kralupech nad Vltavou provádí zimní údržbu technické služby města. Jakou techniku mají k dispozici? Hlavní technika, používáme Mercedes Unimog, ten používáme na hlavní silnice a vlastně veškeré komunikace. Pak používáme dva menší stroje typu holder, ty se používají na, převážně na chodníky. Jeden holder má údržbu v Lobečku a druhý holder Kralupy. Pak jako další stroj se používá sypač multicar, který má trasu na lávka pro pěší a vlastně jako je ten průtah cyklistická stezka, ten průtah hlavní pro pěší a pro cyklisty přes Kralupy. Ruční posyp a odklízení sněhu se provádí především na zastávkách městské hromadné dopravy, na přechodech pro chodce, na schodech a dalších místech nepřístupných pro techniku. Technické služby Kralupy nad Vltavou mají v údržbě zhruba 70 km silnic a stejný počet chodníků, s tím, že samozřejmě údržbou neprochází 100% těch komunikací. Ulice, chodníky a schodiště, která se v zimě neudržují, pro jejich malý dopravní význam jsou vyjmenovány v nařízení města o sjízdnosti a schůdnosti místních komunikací. Převážně se sype solí, když jsou teploty nad nulou, pokud nám přimrzne a je to třeba -5 a tak, takovýhle ty teploty klesají hluboko pod nulu, tak se posypová sůl se míchá s pískem, aby prostě nedocházelo ke skluzu a byl ten povrch zdrsněný. Podle strategického plánu zimní údržby se v prvním pořadí udržují nejvíce frekventovaná místa ve městě, přístup k hromadné dopravě, okolí hasičské stanice, záchranné služby, lávka pro pěší a podobně, která musí být průchozí a průjezdná do 4 hodin po skončení spadu sněhu nebo vzniku náledí. Ve druhém pořadí se pak udržují méně dopravně zatížené komunikace, které musí být zprůchodněny do 12 hodin. Takže ty okrajové, je to sice trošku delší časová prodleva, ale zase, když je nějaký jako zásadní problém, většinou občani volají a prostě my vlastně reagujeme téměř okamžitě, tak když se zjistí nějaký velký problém, tak prostě zasáhneme tak, aby jsme to zprovoznili. To už se komunikace, kdy zrovna se vytvoří nějaká náhlá závada nebo nesíznost, ledovka místní a tak dále. Zimní údržba se provádí v období od 1. listopadu až do 31. března.